vole, to je úplnej, jako, to je life changer, jako pro mě i pro tebe, si myslím. A když máš ten správný prodejní proces, který ohřeje ty lidi z toho, že tě vidí poprvé, po to, že ti na konci dají několik desítek tisíc, tak jsi milionář. Teď otázka trošku na tělo, jo. Kolik vyděláváš? Letos se to hodně změnilo tím, že máme ten software. Jako když to poskládám dohromady, tak třeba toho 250 000 mám jako pro sebe. Tak přátelé, vítám vás u nového podcastu. Mám tady skvělého hosta, Toby e-com. Díky, že jsi dorazil, Toby. Ahoj, díky za pozvání. No, my se s Tobym už známe fakt docela dlouho, ale vlastně nikdy jsme takhle nic spolu nenatáčeli. Šli jsme spolu do Prague Armory, si pamatuju si zastřílet. Jo. Mám doteď na Instagramu. Ne, hrozně zajímavá věc na Tobym, že vlastně je to člověk, který je hrozně inspirativní a prostě už delší dobu tě vlastně znám přes sociální sítě a občas si jako píšeme nebo někde se prostě potkáme na nějaký akci. A přijde mi, že tady fakt není v Česku za tolik lidí, kteří by fakt dělali v tom infobiznisu nebo prostě v tom, co ty děláš, prostě takové věci. A říkal jsem si, že by bylo hrozně zajímavé, kdybychom se také potkali, pokecali, takže jsem rád, že jsi přijal pozvání. Jsi dojel až z Brna nebo ze Zlína? Ne, z Opavy. Z Opavy, ty krásy. I když jako už díl si říkám, že je čas se přestěhovat, protože často, víš, musím na nějakou schůzku, nebo letíš pryč a už je to takové únavné. No, jako, a do Prahy teda, jo? No jasně, no. Ale přijal jsem ji, protože jsem se chtěl podívat aspoň na vánoční trhy. Jsem si vzpomněl, že jsou Vánoce vůbec, jo. Sedím u počítače. Takže ať ukážu trošku, že mám i nějaký život. Jako. V pohodě. Tady se nemusíš vůbec za nic stydět, protože přesně. Víš jak. Ale tak víš co, někdy se promuje, jako, že to je ta svoboda, víš co, ty infoprodukty a pak jako zjistíš, že když těch projektů máš víc, tak je to složitější někdy. No. Yes. Hustý. No, Toby, hele, pojďme rovnou se tě zeptat na pár otázek pro diváky, kdo třeba tě neznají. Tak Toby, co vlastně jako děláš, nebo kdo vlastně jsi? Yes. OK, takže ze sociálních sítí mě můžete znát tedy jako Toby e-com, jmenuji se normálně Tobias Novak. A nicméně poslední dobou, čemu se věnuju hlavně je software, i když to možná tak na první pohled nevypadá, ale tvoříme software pro podnikatele a tvůrce na sociálních sítích, kteří právě chcou monetizovat své publikum, své znalosti, nebo celkově pro lidi, co chcou třeba začít vydělávat peníze online. A ten nástroj jim pomůže vlastně to udělat rychleji, snadněji, s menšími investicemi. A ten nástroj je Flixy, pokud možná hodně z vás zná, někdo možná ne. Nicméně sám jsem začal vlastně na sociálních sítích tím, že jsem mluvil o e-shopech, o dropshippingu, což byla moje znalost, bylo to něco, v čem jsem měl nějaké výsledky, s čím jsem začínal podnikat na vysoké škole a právě mi došlo v tu dobu, že to je skvělý vlastně business prodávat ty své znalosti, jo, skrze buď osobní značku, nebo samozřejmě jsou jiné cesty, možná to ještě proberem. A potom vlastně čím dál více jsem tvořil, tak tím víc mě to téma bavilo. Začal jsem tedy mluvit i o těch digitálních produktech, protože to bylo ve skutečnosti to, co mi teprve změnilo život. Takže ano, je to software, prodej nějakých těch digitálních a infoproduktů. A celkově mám ještě doteď vlastně svůj e-shop, značku Vormí.cz, kde máme taky přes 12 000 spokojených zákazníků a prošel jsem si prostě plno biznisy, už jako skoro všechno jsem zkoušel, co existuje, takže věřím, že mám jako celkový nadhled a že lidem i dokážu o tom poradit. Tak to máme rádi. Yes. Hele, Toby, teď otázka trošku na tělo, jo. Kolik vyděláváš? OK. Hele, tohle se teď hodně změnilo, protože já jsem reálně minulý rok vydělával třeba jako 500 000 korun v čistém zisku pro mě, co se týče infoproduktů například. A mám ještě ten svůj e-shop, který jako ročně udělá třeba 5 milionů obrat, z toho samozřejmě je třeba zisk fakt jako 30-35%, s tím, že tam máme dobré marže, dobře nám jede i reklama, že často lidi vidí ty obraty těch e-shopů obrovské, ale ve skutečnosti ten majitel má menší výplatu než jeho třeba jako markeťák, jo. Takže jenom ať lidi tohle pochopí. Takže z toho mám taky nějaký jako příjem. Nicméně letos se to hodně změnilo tím, že máme ten software. Ten software teď si platí už téměř 1000 uživatelů, 1000 podnikatelů. Děláme tam dohromady přes 1 milion měsíčně. Spojil jsem to vlastně i s těmi mými online kurzy, kterými teď suplementuju ten zisk toho, jako ať ten tým a tak dále. Takže do mojí kapsy třeba nejde už tolik peněz. Je to reálně, jako když to poskládám dohromady, tak třeba toho 250 000 mám jako pro sebe. Což furt jako není tak špatný. Není tak špatný, ale jsou samozřejmě lidi, kteří dělají jako miliony měsíčně, že jo, tímhle business modelem. Takže jako na rovinu někdy si říkáme, že jsem udělal dobrý krok s tím softwarem. Víš, že jsem se takhle jako zbrzdil, ale za mě
chci budovat i něco jako long term, dlouhodobého, protože samozřejmě ty kurzy a tak dále je to strašně dobrý biznis na ten cash, na to získat velké zisky jako do vlastní kapsy, ale ten biznis potom třeba nejde prodat. Není to něco, co jako má tu, že jo, co funguje jako bez tebe v podstatě, že u toho si hlavní hero ty, takže proto rozhodl jsem se dělat něco, i co mi dává takhle jako ještě větší smysl. Takže v podstatě vydělávám méně než minulý rok. Ale vidím zase, říkám, jako potenciál v tom to třeba prodat, protože SaaS, nebo tomu se říká jako SaaS, software as a service, že jo, máš třeba za 8násobek jako ročního obratu se dá prodat. Jo, ale to je samozřejmě, vždycky se definová prodat za tolik, kolik ji někdo koupí, jo, takže buďme zase jako... Podle mě to už je takové jako hodně deep talk. Myslím si, že... Yes. Protože většina diváků podle mě vidí spíš jako... Ale je to přesně jak říkáš, jo? Je jedna věc, co si vlastně bereš domů, co si jako vyplácíš, nebo co jako reálně potřebuješ si vyplácet. A druhá věc, že ten biznis, aby se jako rozvíjel, a jestli chceš prostě rozvíjet biznis, tak to můžeš feedovat těma svýma penězi. A ty si musíš vlastně říct, kolik z toho chceš vyndat, já nevím, za x let. Jo. To znamená třeba u mě, třeba v agentuře Social Mind, tak taky, že jo. Na začátku ten biznis vypadal tak, že jsem bydlel u rodičů. Všechny peníze, které jsem vydělal ze všech klientů, jsem prostě pumpoval prostě do reklamy. Ani jsem neřešil žádný targeting, prostě jsem to tam jako boostoval všechno do nesmyslu, že jo. Proto mi to skákalo furt. Všichni se mě ptají, Alexi, hele, jak jsi vybudoval ten Social Mind, jak se ti to povedlo? Já říkám, tak všechny prachy jsem prostě dal do reklamy. Prostě vlastně něco jako PNO nebo tady ty pojmy, pro mě to bylo vlastně jedno, protože ve finále já stavím jako dlouhodobý biznis. A ve chvíli, dokud to nedělá ještě takovou cashflow, nebo jako nemá to takový objem, že bych si z toho mohl něco vzít, tak si nic brát ani z toho nebudu. Že? Hele, a možná ještě předtím, než se pustíme do tady těch věcí, tak pojďme možná rozebrat ty tvoje zdroje jako příjmu, nebo co ty vlastně děláš. Protože já tak občas se s někým potkám s podnikatelů nebo prostě se známých, který taky dělají prostě docela slušné výsledky a říkají mi, hele, ten Toby teď úplně vystřelil, teď si skoupil mentoring, že jo, od Štěpána nebo od někoho. Jo, a že jsi tam úplně udělal jako raketu a úplně mi říkají, ten Toby. A prostě je to hrozně zajímavý, protože se to fakt doslýchám od jako lidí, kteří se s tebou možná ani jako neznají, nebo jako to. Ale vlastně já jako, ani nevím, že to říkají. A hrozně tě cení. A já si říkám, tak to je jako hustá aura, to seš borec. To ani nevím. Jo, se Štěpánem jsem měl mentoring a jako viděl jsem jako člověka, který mi 400 000 jsem za to dal. Tak to je docela levný ještě. Na 6 měsíců. Jako on to nacenil chytře, jo, tam bylo prostě takový tam napsal. Takový jako dobře to prostě nacenil, že na jeden měsíc to stálo jako 100 litrů, že jo, a pak když na delší dobu prostě dal jako slevu, že jo, množstevní. Klasika. Ale jo, se Štěpánem jsem měl mentoring s tím, že takhle, já jsem hledal prostě prodejní proces, přes který můžu škálovat více to Flixy, prostě tu moji softwarovou firmu, protože jakmile prostě dáváš do reklamy něco, co stojí jako 500 měsíčně, kde to začíná, tak samozřejmě to je strašně těžké to škálovat, to rychle získat, prostě nesedí. Tak, nesedí to, jo. A nejsi schopný prostě i proti jako nějakým lidem, co tady mají jako podobné softwary, jako třeba Honza Nedvěd, že jo, s Iniciem, což jako jsem docela blázen, že zrovna proti tomu nejlepšímu marketákovi, co tu je, jako se snažím jako konkurovat trošku, nebo neříkám, ta cílovka je trošku jiná, my máme primárně ty podnikatele na sítích, ty osobní značky, on má jako komplet. Jako a on má jako aplikaci, nebo takhle, on to má jako, myslíš, konversky asi, jo. Ale to je trošku něco jiného než je to trochu, je to spíš funnel software, je to jenom, kde vytvoříš ten prodejní systém. Něco jako ClickFunnels v Americe, že? Ale samozřejmě nemáš ten kompletní toolkit pro ty tvůrce a pro to, ať tam to publikum třeba mají nějakou komunitu a tak. Jo, to už zase odbočujem trošku. Ale k té tvojí otázce, jo, ten mentoring právě, protože Štěpán má taky vlastně SaaS, má taky software a vlastně taky prodává nějaké kurzy, skrze to jakoby škáluje, takže mi to taky prostě jako povedlo se mi se Štěpánem udělat nějaký výsledek s tím, že taky vždycky říkám, Štěpán mi jako pomohl, dokázal mi usměrnit, že někdy třeba nějaké ty znalosti už máš, ale nevíš prostě jako přesně. Potřebuješ jiný pohled prostě na tu věc. Jiný pohled, přesně, jo, takže to mi v tomhle strašně pomohlo. Samozřejmě jako plno ty zpětné vazby, co mi řekl úplně super a povedlo se právě po jako pár měsících, co jsme jako to nějak sestavili, tak jako první měsíc nám to vystřelilo, že jsme udělali třeba 2 miliony na kurzu. Jako. Krásno, nice. Ale samozřejmě ono teďko jako zcela na rovinu, vždycky, když vypustíš něco, co funguje, jakoby co rychle
třeba vyroste a taky já už jsem měl nějaké publikum, měli už jsme nějaké zákazníky. Ten warm audience se sklidí prostě jako první a potom... Ono to vystřelilo. Jo. A teď samozřejmě tím, že Štěpán učí primárně jako placenou reklamu, děláme to přes placenou reklamu, na které upřímně dneska není vyložení nic tak strašně těžkého, jenom mít tu dobrou kreativu. To cílení, to klikání toho všeho, to už je jako docela jedno, pokud máš správný ten target, jako že chceš prodeje, tak ono ti to doručí, pokud máš dobrou kreativu, což kreativa je dneska cílení, že vlastně to, co říkáš v té reklamě, tak na základě toho to doručí těm správným lidem. A když máš ten správný prodejní proces, který ohřeje ty lidi z toho, že tě vidí poprvé, po to, že ti na konci dají několik desítek tisíc, tak jsi milionář. Ale ono to zní strašně jednoduše, ale jako je to fakt alchymie někdy na to přijít. A tohle jsem právě se Štěpánem sestavoval, takový webinář, prostě prezentaci, kde jsme dali těm lidem nějakou nabídku. Autowebinář to byl, že jo? Byl to takovej ten, který se opakuje, evergreen. Jo. Kolikrát to týdně bylo? Každý den to běželo. Každý den. 15 minut. Tak možná, do večera a do 9, myslím, poslední termín. Jakože to bylo několikrát denně ještě. No to můžeš kdykoliv, to je právě... Je, tak... Ale v tom je to zajímavé, že to i tak funguje a ti lidi, když si jakoby registrují třeba za 15 minut, tak máš mnohem větší procento těch lidí, co ti to attendne, což znamená, že tam jako fakt přijdou, než když si to dáš třeba jenom na čtvrtek na 7 večer, každý týden, pak to procento lidí, co tam přijdou, je mnohem menší a někdy to funguje hůř, protože když to attendnou v těch jako, že si to třeba dají za 15 minut a přijdou tam, tak někdy je problém v tom, že ti lidi prostě, oni i když třeba nemají zrovna čas a nechcou, tak ty, když je tak hookneš a zbudíš v nich ten interest, tak oni se o toho neumí odlepit a koupí to od tebe třeba, jo. Kámo, tak pojďme ještě dokončit. Já mám úplně krásně další věc, kterou bych s tebou chtěl probrat, ale předtím, než se k tomu dostaneme, řekni mi teda, jak to dopadlo. Tady ta jako prodejní model, který si udělal s tím Štěpánem. Jo, tak jak říkám, Štěpán by pomohl mě nasměrovat v tomhle. Vybrali jsme tedy, že to pojedeme přes ten webinář. Jako první 2 měsíce úplně brutál, jako tam se dohromady bylo třeba 4 mega, jako na tom kurzu s tím, že do reklamy šlo třeba jako 1 milion, jo, takže taky jo, musíš počítat s tady tím. Jo. Nicméně teďkom je to takové, že už to nejede takové bomby, snažím se třeba najít jako nový, stane se, to je voda. To bude ty 4 miliony. Yes. A stane se, jako, teda, že ten webinář samozřejmě ten, co jel jako první, tak dobře, tak on nebyl ani tak dobrý, ale tím, že právě jak byla to warm audience a tak, teď už je to takové, že hledám lepší úhly, snažím se udělat lepší nabídku, celkově to optimalizovat ten prodejní proces, jo, že už to neběží tak dobře a snažím se najít prostě lepší jako úhel nebo lepší směr toho, jak to celé postavit, prostě, jo. Ale taky pořád je to strašně o tom testování, prostě všechno, jako je to o tom, jako put in the reps, jak se říká, víš co, jako zkoušet, no. Že málo kdo hitne hned na poprvé jako něco, co úplně brutálně funguje, jo. Kámo, řešíme to podle mě velmi podobné jako věci a vlastně s tím se tě chci zeptat vlastně na to, my jsme se teda bavili, my jsme takový jako příznivci trošku 2 jako táborů. Jako jsme v jednom táboře, ale řešíme to trošku jinak. To znamená, ty si vlastně teď jel ty autowebináře a teď jenom mě zajímá, kdybys to vyhodnotil. Ty vlastně si prodával nějaký high ticket, to znamená nějaký kurz, který... Byl to kurz nejdřív si prodával. Jo, ale spíš je to mid ticket. Jo, kolik to stálo? 20 000. Takže 20 000 a to je jako kurz, to je prostě, je to online kurz. Je to kurz, ale je k tomu i ten náš nástroj, to Flixi na rok zdarma. Jasně. A tím vlastně ty prodáš vlastně na rok tu licenci přes ten kurz za 20 000. A samozřejmě náš hlavní interest je, ať ti lidi s tím samozřejmě získají ty výsledky, protože potom to Flixi budou platit i po tom roce. Jasně. Jo, protože si na tom vybudují vlastně celý ten ekosystém. Jo. A proč na rok třeba? Proč to dáváte na rok? Není to dlouhý? Hele, dáváme to na rok kvůli tomu, jak vlastně v té nabídce to vypadá ta cena. Protože dívej, vlastně na rok Flixi stojí 25 000 v tom pro režimu. I get it. A vlastně ta nabídka celá je jakoby levnější i s těma všema kurzama, s těma šablonama. Ještě já tam mám mojeho AI bota, který vlastně za ně umí psat texty a já to obhajuji jako, hele, to je skoro jak kdybych ti ty texty napsal já. Samozřejmě není to úplně přesně jako takhle, ale ty i když nemáš ty zkušenosti, tak vlastně jsi schopný udělat jako fakt jako dost dobrý, jako lepší text, než někdo, kdo tomu nerozumí s tím botem. Jo? Takže tam je plno takových bonusů, value stacking, že se tomu říká. Jo. A to Flixi samotné jako má větší hodnotu než ta samotná jako nabídka a můžou si to dohledat i na tom webu. Takže vlastně oni vidí reálně, že zaplatí za tu nabídku míň než za ten software na rok, který by stejně si museli platit, i kdyby to chtěli zkusit mimo tu moji nabídku. A ještě k tomu dostanou veškeré vzdělání a podporu. Jo?
ta podpora je tam taky na rok, že je to vlastně, že dostanu přístup do té komunity, kde jsem tam taky, mám nějaký live call, ať ty lidi nasměruju, jo, když jim třeba něco nejde, tak máme tam taky vlastně, jakože udělám v tom live callu prostě přímo prezentaci na to třeba, co jim jako nejde, jo, ať to znovu jako obhájím, protože někdy prostě mysneš v tom kurzu nějaké věci. A teprve ta komunita ti řekne vlastně, co jim jako chybí, že jo. Takže tam je taky super jako buildit něco ve chvíli, kdy jakože prodáváš a přitom to buildíš prostě, jo. No, to je podle mě teď jako asi nejpopulárnější model, že jo, to vlastně něco podobného děláme já, že vlastně já si pamatuju, že třeba 5 let zpátky tadyhle byly tady ty kurzy typu jako kup si online kurz a nějak si to pořeš sám, kámo, jo. A oni sice stáli třeba 3000, 5000 a spoustu lidí jsou zvyklí, že ty ceny těch kurzů byly jako low, ale ta pointa je, že když ty natočíš jenom ten materiál, dáš to a prodáváš to přesně jako, to je vlastně definice digitálního produktu, jo, že ty vlastně vyrobíš a pak prodáváš, je to neomezený, prostě je to digitální. Kort, když 5 let zpátky stála ta reklama daleko méně než teď, tak si dokázal na tom fakt vyrejžovat jako raketu. To docela závidím těm lidem. Třeba i Honzovi, že s tím začal, z Inizia, že jo? Že na tom vyrostl. Přesně tohle jsem dělal vlastně taky, ale čím dál víc se od toho chci vzdalovat, protože vidím spíš fakt tu hodnotu v tom se těm lidem věnovat víc jako osobně, ale mít to dražší. Proto já taky, jo, neustále nad tím přemýšlím, taky vymýšlím novou nabídku, bude vlastně i jako nová komunita, protože fakt jako chci to mít víc premium, s tím, že méně lidí se tam dostane, ale budou to lidi, kteří to fakt budou brát vážně a já jim dokážu více pomoct. Jo, takže taky už nechci, ať je to pro každého třeba, jo, tak taky v tomhle se taky jako vyvíjím, že taky přicházím na to, nejdřív jsem to chtěl samozřejmě nejvíc všechno automated, jo, prostě hele, a ono to jako fungovalo, jo, tenkrát, ale dneska si myslím, že je důležité u těch infoproduktů, ať ti lidi fakt jako z toho mají ty výsledky a to prostě i když v kurzu, já jsem to říkal nedávno teď na storíčku, že rozdíl mezi kurzem za 5000 a za 500 000 nemusí být v obsahu vůbec nic. Tam může být úplně stejný obsah, ale když tomu kurzu za 500 máš tu jako osobní podporu toho mentora, tak to je to, kde se to pak láme a samozřejmě i ta investice je pro toho člověka mnohem větší jako fear of missing out, jako to, že prostě když to nevyužije, to jsem byl u toho Štěpána přesně, to byl nejdražší mentoring, co jsem si kdy koupil, předtím jsem si třeba koupil za 100 000, hej, nehlo to se mnou moc. Ale teď už jsem si jako fakt řekl, hej, nebuď blbý, jako teď už fakt jako musíš na tom zamakat, jinak o ty peníze jako zbytečně přijdeš. A to jde, kámo, že čím vyšší price, tím víc se ti tam dostávají lidi, kteří jako nejsou jako už do sebe investovali často, víš co. Už jsou to lidi, kteří jsou zvyklí do sebe investovat a právě máš mnohem jako víc zainteresované lidi do toho. Fakt to projdou, fakt získají ten výsledek a tím pádem ti to zase fueluje ty výsledky těch dalších lidí, jakože ten proof vlastně, že to funguje a tím pádem máš více klientů. Že jo, takže... Víš, co jsem dával jako one-time offer teď já jsem měl live webinář a teď dělám jako live webináře. Právě z toho důvodu, to mě právě zajímaly tvoje výsledky z toho autowebináře, že prostě vesměs ono fakt se to vyplatí, jako tu svoji energii jakoby nasměrovat do nějakých 2 spajků třeba během roku a tam prostě vzít si třeba těch 4 miliony, ale pak dál už se jako s prominutím jako nesrat s tou reklamou a dalšíma věcma, protože vlastně ten performance jde hrozně dolů. Takže to mě zajímalo právě, díky, že jsi mi na to odpověděl. To je pravda, no. A vlastně já vlastně, když tlačím ty lidi na ten webinář, tak za prvý, je tam jeden, to mě taky zajímá, co si o tom myslíš, že tam jeden filtr je vlastně to, že tam ty lidi i dorazí. Protože ty lidi, kteří tam nedorazí, většinou fakt jako nemají tak silný zájem o to. Takže vlastně proto je to jako live taky. Takže dostaneme se k tomu, jo. A druhá věc, já vlastně na tom webináři dávám přesně ten Godfather offer prostě, který jakoby se nedá odmítnout. Já vlastně právě kvůli tomu, že vím, že kdo se do toho kurzu jako přihlásí, třeba dejme tomu, ty, když ti bylo 19, nebo já, když mi bylo 19, kámo, já bych hrozně chtěl jakoby se naučit infoprodukty. Ty vole, to je úplně, jako, to je life changer, jako pro mě i pro tebe, si myslím. A já to opakuju všude na všech storíčkách, taky na reelskách. Jako, proč sakra tady to dělám? Já to dělám, protože tomu extrémně věřím, protože mě to pomohlo a protože vidím, že to pomáhá lidem kolem sebe. A třeba na tom webináři, já že jsem teď dával one-time offer, že prostě kdokoliv jde do toho kurzu, já dávám 100% garanci, že pokud nebude mít výsledky ten člověk, že si nevydělá těch 25 nebo kolik to stálo jako naspět, já mu ty prachy klidně vykešu, protože reálně není možnost, že když uděláš přesně step by step ty věci, které budeš chodit na coaching cally, budeš reálně deliverovat to, že si řekneme prostě, hele,
potřebuju tady najít několik expertů, domluvit se s nima na spolupráci. A fakt jdeš a prostě oslovuješ ty experty a posíláš mi screenshoty těch DMs, že to fakt děláš. Jo. Není možnost, Yes. že neuspěješ. No fucking way. A to je super, že když to neudělá, tak on ani se neopováží za tebou jít pro ten refund prostě, protože sám ví, jakože, Jo. víš co. Třeba já jsem to tak jako chápu, že někteří lidi jsou třeba nefér, ale většina jako je férových. A hlavně, když už třeba kupují jako dražší nabídky, tak jsou to většinou trošku kvalitnější jako lidi, no. No, ale jako má to samozřejmě jako upside, že vlastně potom většina lidí fakt se snaží dojít k tomu výsledku, protože za prvý zaplatili prachy, Určitě, no. za druhý, jako já jim jsem jakoby jakýkoliv riziko ze jejich strany jsem odstranil. To neexistuje. Yes. Ty nemáš riziko. Ty dáš, nevím, 25 litrů na stůl a jako chápeš, když já jsem lhář a dělám scam jako infoprodukty, tak ti vrátím prachy. Ale pokud opravdu uděláš ty věci a povede se ti na tom vydělat peníze, tak seš můj case. A vlastně já třeba se snažím právě z těch webinářů jako sbírat vlastně ty casey, to znamená mým jako cílem teď je, já jsem si to začal psát i na Instagram, kolik vydělali moji studenti a chci tam dosáhnout třeba, taky Honza třeba Schreier to začal že ho dělat, je to prostě skvělý social proof, vlastně kolik vydělali tvoji studenti. Jo. A mám třeba velmi úspěšného studenta Eddie Kangama, možná si viděl nějaké reklamy taky. Viděl jsem. A ten prostě už na tomu jako urval jako fakt jako raketu. Myslím, že už se možná blíží, nebo už překročil 10 mega. To znamená, teď si vem, jaká částka, to je šílený. A jako, když vyděláš třeba za rok 10 mega, to je úplně life changing. Jako pro člověka, který třeba to, takže mě hrozně teď jako se dotklo to, že on vlastně, nebo dotklo jako v dobrým, pozitivním. On žije na Bali, že jo, myslím, nebo někde v Singapuru. A objednal mi v Paříži na dálku hrnky Dior. A normálně mi je nechal šipnout do Prahy, jako, že mi poděkoval jako za ty věci. To je hustý. To je hustý, no. Proto chceš dělat asi ty věci, že jo? Protože jako chceš, aby ty lidi měli ty výsledky. Určitě, no. Jako my právě používáme podobný stat teďkom, jakože taky mi došlo, že vlastně i na tom Flixi, víš, že jsme si vyjeli graf, jako, tak my tam máme za celou dobu, že tvůrci vydělali teď už třeba jako 60 milionů, ale teď za posledních 6 měsíců je přes polovinu z toho. Nice. Jakože jako fakt to roste tak jako exponenciálně. Je, že fakt to jde vidět, že i s tou edukací, co jim tam dáváme, plus jako ti lidi taky, jo, jsou jako větší na těch sítích, lepší prostě a tak dále, je jich víc, tak rostou i ty zisky. A právě, jo, to je taky, že jsme měli pod Facebookovým komentářem a kdo na té vaší platformy vydělává, jo, a pak prostě jako můžeš dát jako ten stat, jo, a je super, že právě teď jsme byli ve Forbesu, jako na Brand Voice, což je vlastně to, že to je placený je to placený, jo, zaplatíš si to, ale sami nás oslovili, což z toho mám jako radost, že vlastně sami se nám ozvali, dali nám tu příležitost tam vůbec jako být. A vzali jsme to vlastně tam, pár tvůrců jsme tam zmínili, jako s tím, že nám to povolili. Víš, a ti tvůrci sami nás jako přesdíleli, gratulují nám, víš, že taky jsou jako vděční i za tu platformu, že vlastně fakt jim to jako ušetřilo jako hodně peněz, jako času a ulehčuje jim to život vlastně u toho podnikání, což je taky super, víš, když na něčem pracuješ jakože 2 roky prostě na tom softwaru a už to úplně overthinkuješ, prostě ten svůj produkt a pak zjistíš, že ti lidi to fakt jako mají rádi, když to není třeba tak dokonale, jak bys chtěl, tak je to fakt super, no. Pustý. Takže to je fajn prostě, no. Kámo, jsi jako borec, říkám, já jsem si s tebou chtěl takhle dát rozhovor už delší dobu, protože fakt si myslím, že tolik lidí to tady jako nedělá, nebo nepřemýšlí o tom, tak víš, jakože ti nejsou jako, není ti jedno, že ty tvoji studenti nebo ty lidi, kteří si o tebe kupují, že neprodáváš prostě nějaký scam, jo? No jasně, no. A myslím si, že fakt jako taky to negativní jako povědomí o tom, že třeba ty digitální produkty nebo infoprodukty, že jsou jako špatný, tak to dělá hlavně to, že prostě to, a to je pravda, jako na první pohled to může dělat jako každý, nebo jako není to tak těžké jako by udělat, ale zase si myslím, že ty opravdu dobrý infoprodukty, nebo digitální produkty, whatever, jenom ty se prodávají jako fakt dobře. Já si nemyslím, že když máš jako sračkový produkt, že to dostaneš daleko, protože ty to můžeš prodat, jako udělat nějaký spike, vydělat na tom třeba 500 000, milion, jde to, ale podle mě, pokud chceš mít jako dlouhodobý biznis, který prostě bude škálovatelný, bude ti přinášet dlouhodobě peníze, tak to nemůže být scam. Vždycky to musí mít obrovskou value pro toho zákazníka, že vlastně jako product is king jako v tomhle. Ale určitě, ale zase jakoby na druhou stranu trošku jako v jedné věci nesouhlasím, že
ono ti lidi někdy nemůžou vidět value toho produktu, že oni vidí jenom ten obal, ten marketing, a když někdo udělá ten marketing tak, že to vypadá extrémně atraktivně, odbourá všechny jejich námitky, i když to vlastně v realitě není ani možné to udělat. Třeba to jsem viděl i Mangazi, že dělal teďkom vlastně nový, jako, že jo, má nový infoprodukt, Monetize, jo, jako v podstatě s digitálními produkty, s tím, že za mě, hele, nemůže úplně jako každý to dělat, a když už jo, tak jak propaguješ ty, být partnerem toho člověka, který má tu expertízu, který má něco, co může předat, nějakou transformaci. Jo, já jako stojím si za tím, že i když jsi o krok napřed, třeba v něčem, tak jo, můžeš to jako naučit ty pod tebou, protože taky, že jo, na výšce jsem začal s e-shopem a začal se tím živit, tak už bych mohl mojim kamarádům poradit, jak můžou vydělat 20 000 korun jako e-shopem, prostě, že jo. Jo, už jsem o ten krok napřed, ale právě, že ten Iman příklad, on tam říkal jako věc, která, jo, že na explore page, vlastně na tom vhopu, vlastně, že to je, že tam tvůj produkt bude sedět a že budou ti chodit objednávky, aniž by ty dělal ten marketing. A on těm lidem odboural úplně všechno, vlastně jako všechny ty námitky, které by mohli mít, a pak samozřejmě oni udělali prostě 9 figures, nebo jako úplně extrémní. Viděl jako jsem to. No. Částky, ještě tam byli toho Jasona Fladliena, což je jeden z nejlepších jako lidí na webináře. Jako, to je, že jo, nějaký ten taky praotec. Jo, on učil i Russella Brunsona. To je prostě úplně magor, jo. Ne, ale já jsem mimochodem, já nevím, jestli ty, ale já jsem se koukal na celý ten webinář toho Imana, právě protože jsem byl jako zvědavý. Mě to zajímalo. to tam jako, ale ti to hard. Já to mám uložený ještě na počítači, mám to tam jako poznámky k tomu. Přímo, no. Ne, bylo to jako, ale ten push, jakoby, jako se vší úctou, já jsem jako, moje jako webináře jsou samozřejmě, jako, že tam je to FOMO a jakoby je to tam, že tam tlačím na tu konverzi. Ale kámo, ty americký webináře, nebo ten webinář Imana. To je šílené úplně, no. To bylo třeba, to mělo, nechci kecat, jo, on tam měl, že jo, myslím, že 5 nebo 6 webinářů po sobě. A normálně je, že tam je samozřejmě klasika, prostě obsah třeba na 1,5 hodiny, jakoby nějaká jako value, ale i ta value tam jako nebyla. To nebyla žádná value. To byl prostě sell. Ale potom, kámo, co začalo. Lidi nadávali. A pak 4 hodiny. Jo. Furt. A to je styl toho Fladliena právě, víš? Že on vlastně, já jsem četl jeho knihu, on vlastně říkal v tom jakože v tom webináři, jo, máš dát jako value, ale nemáš těm lidem v podstatě jako prozradit fakt ani trošku, jak to krok za krokem můžou udělat v úvozovkách, protože on říkal, že pokud ti lidé děkují, že to byl jako skvělý webinář, tak je to špatně. A nemáš jako prodeje, tak je to špatně. Že vlastně, kdyby to byl skvělý webinář, tak oni přece nakupují. Jo, to je jeho jako, ale samozřejmě, když to chceš dělat trošku genuine, jako prostě za mě to je jako moc, jo, to, co dělá Iman, on prostě má tak obrovské publikum, ale říkám, to, co mi vadilo k tomu předchozímu kroku, že on vlastně prodává ten dream trošku a ten obal toho produktu je mnohem jako atraktivnější, než ten samotný produkt je kvalitní, i když jako nepochybuju, on jako podle mě má dobré ty produkty, jo, já jsem tam nikdy nebyl, ale jako věřím, že má dobré produkty. Jsi to kupoval, kámo. Jo? Já jsem koupil snad úplně všechno, co... OK. No ale já to někdy taky dělám. Jako Russella Brunsona tak jsem nekupoval, ale jako Imana jsem jako koupil, myslím, že 2krát. OK. Co si o to myslíš? Hele, já jsem měl Agency Navigator, což byl jeden z jeho jako prvních programů. Jo. Jako kdybych si to srovnával třeba jeho produkt versus můj produkt, tak je to sračka. Jakože I fucking nuked his ass, jo, ale zase jakoby, on tam má obrovskou výhodu, že on tam dává ještě těm lidem ten software a nějaký další jako věci, což já samozřejmě jako nemám, to mi chybí, to se můžeme pobavit potom, ale jako obrovská výhoda je, že tam má ten software, ale jinak jako ten obsah mi nepřijde zase jako, že... A to je právě to, víš, že někdo, kdo se nestydí, jakože těm lidem prodat ten dream, zabalí to extrémně atraktivně, tak prostě vydělá víc než ten, co má fakt jako dobrý produkt, ale dělá to fakt jako genuine. Víš, že prostě, jo, pak on je ten, co má 10 Rolls Royceů. Jo, jako tohle je na tom infu trošku jako... A to je painful. Podle mě hodně lidí třeba, když mám třeba já svoje webináře, nebo prostě dělám nějaké obsahy na sociální sítě, jako spoustu takových jako chytrých lidí, já nevím, třeba naposledy, a teď nevím, nechci kecat, ale nějaký, že Vojta Žižka, to je nějaký taky podcast, dělá, že nějaký komentář taky na mě prohodil, že viděl týpka, který dělá kurzy, jak dělat kurz, nebo jako směrem na mě. A jako je jedno jako kontext, ale že ty lidi třeba vnímají, že ty webináře jsou nátlakový, že je to jako nepříjemný ten prodej, že ty hodnoty je málo, přitom je to zdarma webinář, jo. No. A jakoby to je jako jedna strana pohledu, že tady ty jako chytrý lidi si myslí, že je to fakt jako scam, nebo je to extrémně nepříjemný ten prodej.
Ale ta druhá strana je to, že prostě ten webinář je prodejní nástroj. A ty, pokud tam nebudeš mít žádný mechaniky, to znamená, reálně nepřitlačíš ani trošku, což já jsem mimochodem, pár mých studentů dělalo taky webináře se svýma expertama. A oni právě říkali, hele, uděláme to jako Alex, ale bez toho nátlaku. Doesn't work like that. Jako, ne, tam bohužel prostě jakoby ty lidi, jestli nemají hodně silný důvod koupit na tom webináři, nebo prostě na jakýkoliv, z reklamy, whatever. Pokud tam není fakt hodně silný tlak jakoby na tu konverzi, tak si to koupí hovno lidí a můžeš jako rovnou jako skončit. Jo? Jediný případ, kdy je to možný, ale to je prostě hodně velký heavy lift. Ale je to potřeba. To je přesně o čem jsme se bavili, že tobě na začátku kupuje ten spike těch lidí, kteří jsou ohřátý. To znamená jediný způsob, jak dlouhodobě prodávat infoprodukty, nebo whatever, jakýkoliv produkty. A ve finále to, co dělá Iman, je budovat osobní brand. Určitě. Dávat tu value ještě předtím, než vůbec si poprosil toho člověka něco koupit. A potom vlastně je to jedno. De facto ten webinář tvůj pak může vypadat jenom tak, že na hodinu těm lidem představíš jenom, jak ten produkt vypadá a nemusíš dávat žádnou value. Protože ty lidi, kteří ti už věří, těm vlastně téměř jedno, jakou value jim tam dáš. To nejsou ty lidi, kteří ti tam píšou komentáře, málo value. Ne, to jsou ty lidi, kteří přišli na webinář s tím, že vědí, že si to chtějí koupit a ty jim jenom jako řekneš, co je uvnitř, jako na prodejní nějaký konzultaci a oni řeknou yes. A ještě dáš jim dobrý offer a oni si řeknou yes. Právě. Já to vidím třeba u některých tvůrců na Flixi, jako nemůžu jmenovat, prostě, protože jsou jako insider informace, víš co? Reklamu neděláš. Máme jako statistiky samozřejmě naší, jako víš, jako, že vidíme, kdo kolik jako vydělává třeba tak, ale to je masakr, že fakt ti nejvýdělečnější jsou v podstatě lidi, kteří mají jako fakt dobrý obsah. Ale oni nemají jako dobrý ten sales proces, oni nemají prostě vymakaný ani tu nabídku, oni mají třeba 10 produktů, že nemají žádnou svůj core offer, úplně nesmysl, víš, jako co se týče infoproduktů, že jo. A oni tam vlastně jako ti lidi od nich kupují, protože je fakt mají rádi, mají ten svůj jako fakt níž, kde oni jsou ta autorita a taky za mě vždycky mají nějaký ten jako názor, který třeba někoho i sere, víš, že prostě polarizující prostě. Jo, že naopak, ale tím oni si vytvoří mnohem to silnější publikum, protože vlastně to publikum, co s nima souhlasí, tak rozumíš, mnohem víc jako s tím člověkem rezonuješ, jo, když ti to řekne, takže někdo, kdo řekne, hele, kurzy jsou scam a ten, když s tím souhlasíš, jo, ten má pravdu, víš, a prostě jako... A koupíš si jeho kurz. Ne, přesně. Jo, to jsem viděl, počkej, to tě přeruším, to jsem viděl jednoho týpka nebo týpku, teď nevím, že tvrdí, že nekupuj si kurzy, předražené kurzy, fucking scam, nekupuj si předražený kurzy, by the way, mám komunitu za 500 korun. Já úplně, let's go! To je bomba. Let's fucking go. Tak samozřejmě ano, taky, že jo, když si koupíš knížku od Alexe Hormozyho, tak tě to naučí asi víc než jakýkoliv jiný mentoring, jo. Ale prostě tam nejde jenom o to, že o ty informace, což dneska právě, jak jsme se bavili, už to nemá třeba za mě takovou voliu jenom ty informace samotné, ale právě, že i trošku ten přístup jako tebe, jako toho mentora tak, ale tam už prostě musí být ten vyšší price point, no. Takže, a to zase jako odbočuju trošku, ale... Ne, je to good, mě to jako mega baví. Jo, prostě, no jako... To je vždycky, jako, když se vrátíme k tomu, že někdo říká, že je to scam, tak samozřejmě já zase ty lidi chápu na jednu stranu v tom, že vem si, že když jako já jsem třeba scrolloval Reelska a jednu dobu mi tam fakt vyskakovali takový sketchy lidi, kteří jenom jako flexili lifestyle a tak dále, cože tohle byly zrovna kurzy zaměřené na vydělávání peněz. Jo, máme třeba na naší platformě ti nejvýdělečnější tvůrci, jsou v trhu spíš jako zdraví a vztahy a tyhle ty věci, jako paradoxně, že tam nemáme tolik těch jako make money online, prostě gurus, jo, to jako fakt minimum. Já ti pak ukážu tu knihu, kterou jsem připravil pro studenty. Já mám jako taky docela detailní statistiku. To mě hrozně zajímá, to porovnat s tvojí a vztahy a tady to jsou první příčiny. Protože jako vesměs ono je to lehčí prodat za mě tady tyhle produkty, než ty make money online, protože v tom je tolik skepse a jakoby tolik lidí tomu jako i nevěří, že ty fakt musíš bojovat i proti těm právě lidem, co to nedělají eticky. Jak jsem říkal, mi vyskakují třeba lidi a říkám si, hej, jestli takhle jako my na ně působíme potom, že oni nás hned hodí do toho stejného pytle, tak to je strašně na hovno. Ale taky já to říkám lidem jako, to je jak prostě si jít koupit nějakou knihu
a ta kniha nebude dobrá a ty kvůli tomu už si nekoupíš žádnou knihu nikdy. Víš, nebudeš do restaurace, tam ti to jídlo nechutnalo, tak už nikdy nepůjdeš do restaurace. To je úplně ten stejný princip, že jo. A plus pořád je to vzdělání, ten člověk to musí jako použít sám, že jo. Ty taky můžeš chodit do školy 4 roky a může být to pak feťák, jako jo. A prostě ty za to ti učitelé nemůžou, že jo. Prostě jako, já zase nechci to 100% obhajovat, nějak jako prostě jsou lidi, kteří opravdu skémují, ale myslím si, že čím dál více lidí to dělají genuine, protože jim došlo, že to je ta správná cesta a taky nevím, jak ty, já si nemůžu představit, když je to opravdu třeba jako scam, že máš něco sketchy v tom, tak jako jak oni to řeší, víš co, jedno trestní oznámení a ti lidi přece musí jako skončit. Víš, že já to nechápu, jak to vůbec jako a taky ukazují si obličej na internetu někteří, víš, a je to prostě, že si to mají tak zabalené do těch obchodních podmínek, že to jako nějak jim to prochází, nebo já to prostě jako nechápu. Víš, třeba toto jako nechápu, i jak si ti lidi jako představují, že jako jestli je to všechno scam, jako tak jak... A oni nežijou zas tak dlouho, ne? Jako, to je fakt. Takhle, když se zamyslíš jako naposledy, koho jako multilevely jedině nějaké možná, jako žijou, že to jako není vyloženě scam, ale je to také prostě, že jo. Podle mě to je ten jako low tier těch jakoby lidí, co si myslí, že kurzy jsou jenom quick cash a oni to jako zkusí, třeba nějaký malý prachy jako vydělají na tom, ale pak jako zmizí. To je pravda, no. Jo, a třeba jediný, kdo si to dokáže obhájit, jakože udělat takový jako takový skemík malinký, to je třeba Iman, co si popisoval, který je už vlastně tak big, že je v Dubaji a jako to fakt dosah jako nemáš. A to je to, že on to vlastně jako není scam, že on všechno, co ti tam jako řekne, je pravda. Overpromise prostě. Jo. Že vlastně jako prostě je to všechno pravda, co říká, to je prostě to blbé. To je v tom marketingu jako, to je právě to, že ty těm lidem musíš jako dát to, co chtějí, nebo říct jim to, co chtějí slyšet, ale pak jim jako dát to, co potřebují. Ale samozřejmě jako oni nezískají většina z nich ty výsledky samozřejmě a za co on už jako třeba tak nemůže, no je to prostě fakt sporné, no hrozně, kde je ta hranice mezi fakt tím dobrým marketingem a mezi tím, že je to fakt too good to be jako true. Hele Tobi, a ještě mi řekni, myslíš si, že infoprodukty jsou fakt teď nejlepší biznis, který bys doporučil jako dělat, nebo kdyby si znovu začínal, jsou to infoprodukty, nebo jak to vnímáš? Jo, hele, je to v tomhle složité, protože já jsem, jak jsme se bavili ještě předtím před podcastem, tak já jsem jí říkal, že jakoby já si nemyslím, že infoprodukty jsou 100% pro každého, ale zároveň jsou zde cesty, jak je může dělat každý. Že jo? A jedny z těch jako business modelů, které byly strašně populární pro začátečníky, jsou třeba právě jako dropshipping, že jo? Právě SMMA, což znamená marketingová agentura, většinou pouští nějakých Facebook reklam. No a ono z toho trošku jako jde vycházet, že třeba například, kdybych jako zakládal agenturu, tak bych dneska vlastně jako nedělal prostě třeba Facebook reklamy pro náhodné lidi, ale právě šel bych jako za nějakým tvůrcem, který má nějakou expertízu, je dobrý, ale prostě třeba se neumí tak dobře zviditelnit a prodat. A najednou už jsem součástí těch infoproduktů, že jo. Já mám, že ten můj kurz je něco jako SMMA / infoproducts. A za mě toto je právě skvělý třeba způsob, že osobně fakt jako kdybych dneska začínal a neměl jsem žádné zkušenosti, tak asi jako jdu spíše do tohohle, fakt bych si našel 1-2 klienty v tomhle, kterým udělám super výsledky, protože reálně fakt ty se musíš naučit jako postavit jim nějaký ten správný prodejní proces, že jo? Plus je OK nasměrovat v té nabídce, v tom obsahu, dejme tomu trošku, nebo launchnout pro nějaké reklamy. Jo, je to hodně know-how, ale zároveň, když to porovnáš jakoby s těma jinýma business modelů, kde fakt musíš dělat všechno a ty být ten brand, jako je to za mě mnohem jako složitější než tohle. Protože když ten člověk má nějaký proof, tak ten proof to může strašně dobře prodat. A ty nemusíš mít tak silný za mě ten prodejní proces. Takže jako za mě ano, s tímhle bych jako začal, kdybych dneska jako začínal úplně znovu. Kdybych začínal s tím, že už mám nějakou experience, nějaké zkušenosti, tak jako 100%, 2x tolik. Protože za mě je to ten jako nejrychlejší způsob, jak vydělat nejvíc peněz za nejkratší dobu. Ale ono je to totiž kvůli těm nákladům, že fakt, jak mám zkušenosti s těma e-shopama, s tím e-commerce, tak taky super způsob, jak začít podnikat. Za mě, když fakt jako nechceš mít ty skladové zásoby, tak ten dropshipping dneska fakt jako, jo, jak jsem se teď díval prostě, jak využívám AI ke tvorbě kreativ, produktových fotek, jako reálně s tím máš mnohem méně práce, uděláš to mnohem rychleji a je to fakt viable možnost pro někoho, kdo třeba nechce být na kameře, nechce prostě řešit tady tyhle věci. Jo, není to pro každého třeba. Tak to e-commerce taky za mě super start. Jo, je to něco, na čem jsem začínal já, v čem jsem měl první výsledky, ale člověk nesmí čekat, že z něj bude ten milionář prostě v Dubaji, který má jako penthouse a jako 2 supersporty před garáží,
je to reálné, když máš nějaký obrovský brand, ale v realitě ty si z toho nebudeš vytahovat tak čistý zisk, aby si třeba tady tyhle věci mohl kupovat. Jenom když máš fakt obrovský brand. Většinou ti lidi, co tohle mají, právě proto prodávají online kurzy, proto prodávají ty infoprodukty, protože zjistili, že to je mnohem jednodušší škálovat na velké čisté zisky do jejich kapsy. Takže jo, pokud bych měl někomu jako poradit, tak zamyslete se i nad tímhle, ale neříkám, že jiné business modely jsou špatné, neříkám, že nefungují, 100% fungují, všechno funguje, když jako chceš, když s tím někdo vydělá peníze, tak to funguje, ale je důležité se podívat jako na tu realitu té ziskovosti a toho, co já od toho businessu skutečně jako chci a čekám. Jo? A za mě jako infoprodukty třeba to bylo poprvé, kdy mi jako to podnikání fakt citelně jako změnilo život a ještě k tomu, když jsem tvořil tu jako osobní značku, tak to se na to jako nakombí, jo, to beru tak dohromady a vlastně i ty kontakty, víš co, všechny ty příležitosti, jo. Osobní brand, jo. Crazy. To jako v kombinaci fakt s tím, že vlastně mluvíš to, jako o čem něco víš, co tě vlastně baví na těch sociálních sítích a pak těm lidem prodáš ty znalosti v podstatě, tak je to za mě nejlepší způsob prostě, jak dneska jako podnikat a vydělávat peníze online, jo. Jestli na to můžu navázat ještě, jako já s tebou naprosto souhlasím. Vlastně jako to byla přesně moje myšlenka, že hele, úplně, kdybych začínal úplně od nuly a teď bych chtěl jako vydělat nějaké první peníze, jako kučina. Prostě já bych si vybral určitě služby, určitě bych dělal něco, co má direct sales, to znamená žádný reklamy, ne, já prostě jdu a prodávám to one-on-one klientům a můj klient by byl ideálně někdo, kdo mi může zaplatit peníze. A nemusí to být firma, která mi bude platit 100K měsíčně. Stačí se najít nějakého experta, který mi bude prostě platit 10-20 tisíc. Vždyť jsem úplně na začátku, vždyť to je úplně super. Můžu se na tom naučit marketing, můžu se na tom naučit prodej. A vlastně potom si můžu právě připojit tu svoji osobní značku. Můžu se pozicionovat jako ten producent nebo expert na online prodej. A v tu chvíli najednou začínám budovat svůj brand. Už můžu jiným jako lidem taky pomáhat. A úplně jako worst case scenario nebo best case scenario, záleží na tobě, tak vlastně potom díky tomu vybudovanému osobnímu brandu vlastně můžeš dělat vlastně úplně jakýkoliv online business. To znamená, můžeš se rozhodnout, že si otevřeš nějaký e-shop a už buduješ na tom osobním brandu. Můžeš říct, hele, teď jsem si založil tohle. Jo? Nebo můžeš, nevím, koupit nějaký biznes, investovat ty peníze, který si koupil. Třeba, že jo, Vašek Tomanec si koupil nějaký ten lihovar nebo něco, že tam dělají nějaký tu samuraj vodku. Já jsem zkoušel u kámoše, nebylo to špatné, jsem si dal nějaký shot, ať nás to nabudí právě. Ne, ale prostě jakože pointa, jo? Že vlastně ty vyděláš prachy a pak to uložíš prostě někam jako do nějaký firmy. Ale vlastně tím, že už máš vybudovaný ten brand, ten ti nezmizí nikdy. No, hele, co mě jako zajímá ještě, taková jakoby otázka, taky jakože asi na ní není jedna správná odpověď, ale vlastně my dva se třeba povídáme o těch infoproduktech a prostě víme, že to je třeba ta cesta, kterou bychom se vydali znovu my. A proto to jako kážeme jako takový ty apoštolové prostě, protože sakra, já tomu věřím úplně jako bezmezně. No jasně. Já bych fakt, kdybych začínal, nic bych jinýho nedělal. Ale pak na mě vyskakuje třeba reklama nebo prostě nějaký příspěvky třeba Honzy Schreiera, třeba Funded Mind, že jo, jak má. Nebo třeba, že jo, Arťom má jako zase nemovitosti, jako stance realitním makléřem. A nebo jako jsou další třeba, a neříkám, že to je něco špatného, jenom prostě mě zajímá třeba tvůj názor, kdybys to jako porovnal. A samozřejmě my nemáme všechny ty znalosti, my nejsme realitní makléři, ale jak to jako vnímáš? Hele, jako takhle, ono samozřejmě to porovnání fakt jako záleží, protože jak říkám, každý je jiný a každý jako směřuje spíš k něčemu jako, víš, není to třeba pro každého a tak, jako prostě, ale samozřejmě za mě, když to jako porovnáš, tak zase jenom jako z logického hlediska té věci. Buď upřímný. Proč oni to jako dělají, že jo? Proč dávají všechen ten čas do toho, aby si budovali tu osobní značku, aby vybudovali ty kvalitní infoprodukty, protože jim to vydělává hodně peněz. A je to jednodušší škálovat to podnikání, mají tam v tom obrovský čistý zisk, protože a taky, jo, třeba trading, jo, taky určitě způsob třeba, jak začít něco dělat, ale v tom třeba nevidím, že je to nějaké podnikání, které fakt jako buduješ nějaký brand u toho, víš? A škálování asi taky otázka. Jo, že v tom vidím třeba trošku takový, taky jo. Samozřejmě ono, víš co, když jsi začáteční, tak se díváš na to, hele, chci začít vydělat 100 000 měsíčně třeba. Že se ještě nedíváš do toho, jo, že třeba já už bych dneska nezačal biznis, který jako
nelze lehce jako škálovat. Jo, že už vidím to, že už chci dojít na tu metu několik milionů měsíčně a už jako jsem na tohle opatrný a v těch infoproduktech to samozřejmě jde. Ale na to se ze začátku třeba nedíváš, že jo. Jo? Takže tam záleží, jaký je promis, že jo, třeba té jejich nabídky, ale jako říkám, z té logiky té věci, jo, všichni ti lidé, samozřejmě, kteří ti radí nějaký jiný business model, co oni sami jako dělají. Prostě jako to je nepopřitelné, víš, jakože, ale jak říkám, ono to jako není pro každého a samozřejmě oni jsou jako mega dobří v tom, co dělají, je to 100% etické, co dělají, za mě mají jako skvělý produkt. Jo, to už je jako na každém, jo, každého zaujme něco jiného, ale když se podíváš jako na tu jako realitu, tak ty infoprodukty prostě jsou jako to nejziskovější a to, o co je dneska fakt jako velký zájem, protože taky furt jako tak jako nevím, jak to v tom Česku vlastně jako je, i když jsem vlastně ty jsou docela populární, že jo, tady v Česku. jo, jako, jo. Ale ne, jako je to těžké někdy si i říct, jako jak ten trh tady jako přemýšlí, protože v zahraničí prostě na rovinu všichni se přesouvají na to info, prostě i lidi, co měli agentury, tak teď radši prodávají infoprodukty, protože sám řekni, jak je těžké, že jo, spravovat tolik lidí, čím více klientů, tím více šéfů v podstatě, jo, což u toho třeba, jako ať lidi pochopí, že jo, když děláš u těch infoproduktů, vlastně máš toho klienta, tak tobě stačí jako třeba jeden dobrý klient a můžeš jako z toho dělat fakt hodně pěkné peníze, jako jo. Takže vlastně tam ty jsi jeho partner, to není úplně tvůj jako klient, že mu naklikáš něco, že jo, ale že fakt s ním máš třeba ten biznis a v tom vidím jako právě, že jo, třeba takovou hezkou myšlenku, kdybych fakt jako začínal z nuly a nezačínal bych třeba s tím e-commerce, chtěl bych ten zisk jako rychleji do své kapsy, tak bych jako by právě si našel jednoho kvalitního klienta, kterého bych zkusil jako právě dostat jako na nějaké pěkné zisky. Jo. Kámo, mám úplně stejný názor. A právě můžeš to dělat z domu, víš co, naučíš se vlastně jenom jeden skill, to je jakoby copy, v podstatě marketing. Že? To nemůže být jako víc easy už. Tam už prostě víc... Hele, když chceš podnikat, jako sorry, jako jestli nechceš prodávat, nechceš dělat marketing, nechceš dělat tohle, nemáš na to prostě odhodlání ani to, tak nemáš šanci uspět. To ne. To znamená, já už jako fakt nevím, jako jaký business model je ještě víc jako simplistic a víc jako forgiving. To ne, no. Jako fakt netuším. Jako ono lidi vždycky vidí, oni mají ten optimismus neinformovaný, že jo, že prostě ono to vždycky na první pohled vypadá extrémně růžově, jo, ať už jsou to třeba ty reality, nebo prostě trading, nebo cokoliv jiného, dropshipping, SMA, ono to vypadá strašně růžově. A ty pak jako zjistíš ty problémy trošku, které to má v průběhu. Ono samozřejmě infoprodukty taky jsou takové, že ono sice taky, taky pracuješ s lidma a musíš jim doručit nějaké výsledky zase. Víš, že to zase někoho může děsit třeba. OK, nemusíš, ale já to třeba beru, že musím. Jako víš, já normálně ten produkt, já na tom nechám prostě moje vlasy pomalu. Jo, když jako fakt jako tvořím nějaký kurz, ale pak máš ty dobré recenze a ty viděl dobré jsi moje vlasy? Kámo, ty na tom seš docela líp, jako. Tak asi musím dělat lepší produkty ještě. Ale a ještě k těm autowebinářům, že jo? Tak já nevím, jestli jsi zareagoval. Je to ta nejlepší způsob, jak teď prodávat infoprodukty za tebe, nebo ty jsi teda říkal, že jsi hledal nějaký jako jiný způsoby, no? Nebo hledáš? Jo. Jako takhle, těch způsobů je strašně moc samozřejmě. Za mě je to nejlepší způsob, pokud chceš jako s tím mít málo práce v uvozovkách, protože ono, když to fakt jednou uděláš dobře, tak je to způsob, jak můžeš vydělat strašně moc peněz. Že i Russell Brunson vlastně říkal, že kdyby se chtěl stát milionářem od nuly, tak říkal, že by našel skvělý produkt a vlastně ne, on říkal, kdyby měl $1000 třeba na investici, tak by našel skvělý produkt, udělal by na něj webinář, těch $1000 by dal do reklamy, to, co by vydělal, tak by dal znovu do reklamy a takhle znova, dokud nebude zase milionář za měsíc. Jo. Nice. Takže ono vlastně, když to fakt jako umíš extrémně dobře, tak ano, ale za mě taky trošku to narušuje tvůj brand, protože jak je to automatizované, samozřejmě někteří lidi to vidí, ty sice nikde netvrdíš, že je to automatizované, ty říkáš, že jenom přijďte na vysílání, ty nikde netvrdíš, že je to live, takhle, nikde netvrdíš, že je to prostě live, takhle, jo. Fair. Jo, ale prostě samozřejmě problém je v tom, že trošku to narušuje ten brand, dáš jim tam nějakou urgentní nabídku na konci, není to za mě z tohohle hlediska úplně super, jo, ale jako prodává to fakt dobře, když to umíš udělat fakt skvěle, ale málo kdo to udělá skvěle na poprvé, většinou musíš několik iterací, než hitneš jako ten skvělý jako, formát, ať to celé strukturu. Ale abych to ještě doplnil, ty tam vlastně musíš furt jako umět nastavit třeba reklamu, že jo? Udělat ten celý funnel jako nastavit, což jako
můžou samozřejmě použít Flixy, ty jim jako s tím pomůžeš, Jo. ale je to furt jako nějaká jako trošku větší obtíž než třeba, já ti řeknu ten svůj model, jak to třeba Určitě. vlastně, co učím svoje studenty. Já vlastně mám, dokonce jsem pro ně připravil knihu, já ti to možná tady můžu ukázat. The Protocol, cool. takhle to vypadá. A vlastně, co já jim tady popisuju, já jsem jim tady po krocích vlastně rozepsal, co mají dělat. To znamená, tady vlastně mám část 4. producent. Okay. A tady jsem jim vlastně úplně rozepsal jako bulletproof guide, step by step, jak prostě vydělat svých prvních 250k, bez toho, abys dělal webináře nebo cokoliv. Jo, takže tady prostě provádím nějaký základní znalosti a jedu tady prostě jako ty kroky, že mají najít experta a tak dále. Ale co vlastně jako za mě je nejrychlejší způsob, což je vlastně, tady ta kniha je vlastně první modul mého kurzu, jenom zpracovaný jako textově a v krocích. Že vlastně první věc, co bych jako udělal, je, že bych našel si toho experta, vybudoval bych přes organiku nějaký brand a ve chvíli, kdy už přes organiku máš nějaký jakoby traffic na tom profilu, tak tobě vlastně stačí udělat nějaký typeform nebo formulář. Jdeš s těma lidma, nebo ten expert jde s těma lidma na call a normálně to prodává jako konzultace nebo mentoring. Za high ticket produkty tobě stačí prodat 10 lidem něco za 25 000, což u osobní práce, když je to třeba na 3 nebo 6 měsíců, it's okay. Navíc to můžou platit vlastně postupně po splátkách, nemusí zaplatit celou tu částku. Fucking bulletproof. Jakože 100%. extrémně ověřená metoda. S tím souhlasím, ten webinář je fakt jako těžké udělat, že to se nezdá, že jo, ono to vypadá jako strašně růžově, že hele, prostě to je tenhle jeden sales proces, který s tebe udělá milionáře, jo, uděláš jednu prezentaci a budeš milionář. To zní strašně dobře, ale samozřejmě je fakt těžké to udělat dobře. Neříkám vůbec, že je to jednoduché, musíš hodně rozumět marketingu, tomu svému zákazníkovi a mít fakt strašně dobrou nabídku. A ještě k tomu, když je to automated, o to víc to musí být jako nailed down, prostě, protože tam nemáš tu zpětnou vazbu, ale to, co říkáš ty, tak jako 100% souhlasím. Pokud chceš rychlý výsledek, 100%. Začít postovat, prostě klidně několik jako videí denně, i kdyby to nebyla nějaká studiová kvalita, klidně to může být authentic obsah, kde vlastně mluvíš přímo k těm cílovým zákazníkům, bude to jako atraktivní. A pak právě zvát jako na ten hovor rovnou, prostě skrze Timeform si jako zjistíš prostě o tom leadu a pozveš je na hovor a tam jim to uzavřeš. To je nejrychlejší způsob 100%, jak začít vydávat s těmi infoprodukty. A podle mě, kdyby to udělalo plno lidí, že i když nemají ještě hotový ten jejich infoprodukt, právě jako třeba mentoring, anebo pak buildit s nima, tak je to fakt, i když mají třeba 1000 sledujících za mě na nějaké téma, tak jako můžou takhle hned vydělat. Jako, je to tak, no, je to tak. Ale proč jsem to vlastně zmínil, je, že my si tady povídáme o autowebinářích a webinářích a třeba moji studenti koukají, jak ten webinář dělám já a jsou přesně ty dva způsoby, že někdo jako chce dělat ty webináře, nechce to dělat nátlakově a druhá parta vlastně to chce udělat přesně jako já, pořádně to nabombit. A vlastně jsou trošku jako překvapený, že vlastně je trošku jako brzdím. A proto jsem si říkal, že by bylo fajn to zmínit i na videu, že prostě... Určitě, no. Přátelé, fakt jako je úplná kravina si myslet, že první infoprodukt, který spustíte, teď jsem si zrovna volal s nějakým týpkem, mi dal jeden kamarád na něj číslo, že se chce se mnou poradit, tak jsem mu dal 10 minut, že jsme si pokecali po telefonu. Že prostě on teď plánuje, kámo, jak natočí těch 100 lekcí, že to bude nejlepší produkt jako v Česku na nějaké téma. Já mu říkám, chvíli zabrzdi, protože natočit ty lekce, zpracovat celý ten kurz a pak budeš mít přesně 0 prodejů. To je nejhorší prodejní strategie, kterou můžeš jako vymyslet. A kámo, ty vlastně na začátku, pokud jsem se ho ptal, máš osobní brand? Nemám. Jak to budeš prodávat? Reklama? Ale reklama se ti nejspíš na začátku, pokud nejsi fakt nějaký guru marketingovej, nejspíš se ti nevyplatí. Nejspíš na tom nevyděláš absolutně nic. Je extrémně těžké z té reklamy. Ta organika je tak jednoduchá oproti tomu. To je jediný způsob. Jako, aby si byl ziskový, to je fakt jediný způsob. To znamená, já mu říkám, začni úplně jako od nuly. Prostě začni budovat osobní brand. Začni se potkávat s lidma, zjišťovat, jaký produkt by vlastně oni vůbec chtěli. Yes. A teprve potom, až prodáš dostatečně nějakých mentoringů, konzultací, nějakých high ticketů, tak teprve potom se můžeš posunout vlastně na ten kurz. 100%. Hele, a ještě třeba, jak jsme se bavili o tom Imanovi, že vlastně my se bavíme, že organika je super, ale zase na druhou stranu Iman prostě uvařil jako brutální peníze, nebo obecně ve světě. Vlastně Štěpán nebo ty máte jako dobrý casey, že i s placenou reklamou jste schopní vydělat spoustu peněz. A vlastně my vlastně ten traffic, že ho nevedeme napřímo na prodej, ale třeba ty autowebináře nebo webináře, který mají daleko větší konverzi. Yes. Řekni mi, organika versus placené reklamy.
Tak za mě ta organika je něco, co je v uvozovkách lehčí konvertovat, protože, jak už jsme se bavili, že tvoříš si nějaký ten svůj brand, ti lidi prostě mají pak pocit, že tě znají, prostě jako líbíš se jim v podstatě, když tak blbě řeknu, a je mnohem lehčí jim něco prodat. A ono, když to potom, já jsem třeba to pustil, tu placenou reklamu ve chvíli, kdy já už jsem byl třeba v podvědomí dost lidí a podle mě mi to pomohlo, že ono se to nezdá. Ale to strašně jako, už jenom to, že mě ti lidi někde viděli, to tomu trošku pomůže. A může ti to zlepšit prostě ty cost per action, prostě jo, je to hodně jako o tom, že já už jsem tam trošku nějaký ten brand přece jenom měl, ale kdybych to měl porovnat, tak jako placená reklama je něco, co ti pomůže fakt rychle to škálovat, fakt rychle s tím jako vydělat první peníze a samozřejmě jako mnohem více peněz rychleji, když tomu fakt jako extrémně rozumíš, když to máš jako nailed down všechno, prostě tak, jak to má být. Jo? Což většina lidí, kdyby to spustilo do placené reklamy bez žádného brandu hned teď, tak já ti říkám, že spálí peníze. Jakože spálí určitě peníze ze začátku, než přijdou na to, jak to udělat dobře. Ale zase v Česku jsou pořád jakoby ty reklamy docela levné, třeba oproti zahraničí, kde proto ten Iman třeba a další jako tvůrci jedou spíš fakt jakoby tu organiku, kde si tvoří ten brand, protože v té placené reklamě je mnohem těžší z toho vytáhnout ten výsledek, že tady pořád v Česku, jako pokud máš atraktivní téma, fakt dobrou nabídku a víš, co děláš, tak ano, jako můžeš to na dobrou věc, jako na první dobrou spustit a fakt tím vydělat hodně peněz, ale pak za mě to půjde takhle jako dolů. Jo? Ale ta organika je způsob, jak to dělat dlouhodobě, jak to dělat za mě bez rizika, jo, a zároveň jako snáze vlastně to prodávat, jo. Takže ono, jako tam není jednoznačná odpověď za mě, spíš jaký přístup ti víc vyhovuje. Pokud nemáš rád riziko a jako chceš prostě to dělat tak, že nespálíš hned jako prachy, tak ta organika je super způsob, jak začít, ale musíš čekat, že chvíli to bude trvat, jo, ale zase záleží, že jo, když dělal 3 reelska denně, 2 měsíce, tak když je, jako za mě ten content je potom ta number one věc, na kterou se musíš fokusovat a pak až právě stavět ten produkt, jak jsi říkal, že určitě nedělat nejdřív kurz, který má 100 lekcí, jo, ale nejdřív ten content prostě, získat si nějakou tu první audience, právě pak na ten call, ať už jim to prodáš nebo ne, zjistíš víc, co oni chtějí, na tom iteruješ a takhle to postupně stavět, jo, a obejdeš se i bez těch placených reklam, protože když máš ten content pro to tvoje niche publikum, že plno lidí si myslí, že ty potřebuješ stovky tisíc views, ale když to je jak kdybys šel na přednášku na nějaké téma a tam na té přednášce může být 1000 lidí, tak jako na konci té přednášky ten člověk může prostě 10 z ním něco prodat, že jo. Kámo, Launch Protocol, teď prostě na tom webináři jsem měl, že jo, teď nevím, 1000 lidí, nevím, něco takového vždycky mám, možná míň trošku. Každopádně, já mám, že jo, tam byl omezený počet míst 60, jsem prodal 60. Okay. Jako přímo v tom live. No jasně. Okay. A jako pointa je, že 60 lidí, abys prodal, ty nepotřebuješ mít 100 000 sledujících. Ty vlastně nepotřebuješ mít ani jako 60 lidí, abys to zobchodoval. 1000 sledujících, těch, co fakt tě sledují pro to jedno téma, pro tu jednu věc, ve které umíš poradit. Naprosto. A já jsem to zažil i tenkrát, i když jsem dělal plno chyb, tak když jsem začínal mluvit o tom e-commerce a o dropshippingu, já jsem právě vůbec nedělal jako virální videa, že já jsem spíš dělal takový ty bottom of funnel, že jsem se jim spíš chtěl jako poradit, fakt jako, že jim dát tu hodnotu, jak třeba udělat nějakou konkrétní věc v tom e-commerce, ale prostě pak ti lidi, jak mi jsem tam chodil ten follow za followem, tak to byli tak interested lidi, že pak prostě já jsem udělal video, že třeba jsem něco přidal na Patreon, tenkrát jsem měl Patreon, jo, prostě jsem měl low ticket, jsem měl předplatné na tuhle věc, což je nesmysl za mě. A pak můžeme vysvětlit, proč ještě, ale prostě to prodávalo už i z toho obsahu. Prostě, ale ty jsi hrozně hodnej kluk, ty těm lidem dáváš prostě ty věci. Hey, by the way, já jsem teď začal na YouTube právě dávat, já nevím, jestli jsi viděl, já jsem začal dělat takový ty hodinový masterclassy, že prostě ze svého kurzu vytáhnu nějaký téma, prostě na hodinu to tam jakoby feeduju. A teď zkouším ještě takovou strategii, jakože fakt si myslím, že ta hrstka lidí, kteří si to kupujou, klidně jim dám velkou část contentu zdarma a vlastně ve finále doesn't matter, protože ty lidi jdou ke mně třeba na kurz nebo na ten infoprodukt, ne kvůli tomu, aby se podívali jenom na lekce, na video lekce, ale platí mi za to, že je takhle chytnu za ruku a protáhnu je tím tou dírou prostě, že prostě jakoby přesně jim pomůžu v tu chvíli, kdy oslovují experty, je tam nějaký problém. Hned na call řešíme, jo, nebo napíšou prostě do skupiny. To je ta přidaná hodnota. Přidaná hodnota je, že toho člověka dovedeš k tomu výsledku, ne že si koupí nějaký video lekce.
To je úplně k hovnu s prominutím. Je to tak, no. Takže to teď jako shiftuju. To je třeba moje strategie. A všiml jsem si, že děláš to samý právě. Jsem koukal právě třeba ten tvůj obsah na Instagramu jako mega hodnotný. Ty YouTube videa, který jsi taky dělal, jako mega jako value, jako zdarma pro ty lidi. Jo, já teď říkám trošku, chci upravit tu moji nabídku, celkově tvořím jakoby něco jiného a tohle víc zapadá do toho mojeho konceptu, že já se nebudu snažit být tak moc jako virální a je to téma jako broad, ale fakt chci mít to svoje jako malé zaměřené prostě, tu moji níž a právě mít ty kvalitnější lidi. Takže že vždycky ti jde o tu kvalitu toho publika, ne o tu kvantitu, protože jak říkáš, prostě ti lidi potom, jo, jak jim dáš všechno to info, tak oni stejně budou chtít potom víc od tebe. Budou chtít tu správnou i strukturu třeba toho programu, jo? Že ty jim dáváš ty střípky sice, ale oni to nikde nemají jako krok za krokem. Jo? A pak pro ně je jako moc effort to uchopit, takže si to jako sami nějak poskladají, oni radši půjdou za tebou. Že? Jo? Takže to je jako, a právě i na ten YouTube se snažím dát víc jako deep hodnoty, s tím, že toho obsahu já jsem teď taky tolik netvořil, protože mám i plno práce s tím jako s tím softwarem a všechno. Ale to je právě to ono, že teď trošku sedím jako jedním zadkem na dvou židlích. Ale jo, jako souhlasím s tím 100%, no. Tady toto je důležité si uvědomit. Že plno lidí, víš, má podle mě tu omezující představu, že když nemají prostě desítky tisíc followerů, takže nemůžou nic prodat. Že potřebují tu reklamu hned. A ve výsledku blbost. První 2 měsíce intenzivní jako tvorby na ty sítě ti můžou přivést jako první výsledky a fakt jako tím myslím, že fakt prodáš pár lidem něco high ticket a hned máš prachy. Jo. To je fakt jako rozdíl i v té ceně, no, že čím víc prostě i já jsem si koupil kurzů a produktů, tak já si všímám, já už si nekoupím produkt za 20 000, já si koupím produkt za několik set tisíc. Protože já se vždycky to úplně děsím. Jako já jak jsem viděl ty tvoje ceny v tom, jsem říkal, to je blázen, já bych to zdražil, já bych to koupil i za kilo. Víš, proč jsem to dával? Já jsem to teď dával za 25 000 ten střední balíček a ten důvod bylo, že Klarna limituje ty rozdělení na splátek na 3 kusy. Okay. A vlastně já jsem tu cenu původně měl 35 plus, jo, takže to bylo dražší. Takže já jsem jim normálně jako snížil tu cenu ještě víc. Ale jako ten důvod byl ten, že prostě jsem to 100% chtěl vyprodat, 100% jsem tam chtěl prostě pomoct jako lidem a fakt tu strategii, kterou teď mám, je, že chci udělat co nejvíc caseů a vlastně jakmile udělám z těch lidí, kteří jsou na téhle vlně casey, z těch jako nejvíc jako ohřátých, tak je pak jako vemu ty casey a zase tu cenu budu zvyšovat. Takže vlastně ten deal je takovej, že teď prostě ty lidi měli fakt jakoby the best deal a příště bude zase ten the best deal v ten moment. Yes, chápu. A ta value je jako, jak si řekl, prostě tyjo, kdyby mi to někdo dal, když mi bylo 19, Jesus be praised, jako, to je úplně jako, že já jsem prostě vzal všechny ty kurzy, které mám koupený a úplně to vysávám s těma věcmi, testuju to a pak vlastně to jenom jakoby už jako přechroustám, dám ti to jako step by step. Já nevím, jako co víc jako můžeš chtít. To prostě nejde. Hele, Toby, já jsem se tě chtěl zeptat ještě ohledně toho lifestyle, protože my jsme se bavili, že s těma lidma si buduješ důvěru a samozřejmě to pak funguje skvěle na prodeje. Jak třeba vnímáš, že každý tady mladý kluk, co dělá nějaký kurzy, teda včetně i nás, tak částečně si prostě kupuje auta, nebo prostě jako funguje to furt, nebo je to prostě naleštěná bída a už je to prostě sračka? Jako za mě je to trochu ten proof přece jenom, že jako víš, o čem mluvíš, když prodáváš kurzy o tom, jak právě vydělat peníze, nebo pomáháš lidem právě dosáhnout nějakého výsledku v tomhle. Ale za mě, pokud jako to je tvůj jediný marketing, že promuješ jako takovýhle ten lifestyle, to, že máš drahé auto, tak tím přitahuješ strašně nekvalitní právě diváky a lidi, co právě si myslí, že je to jako jednoduché, že zbohatnou rychle tím způsobem. Víš, že podle mě ti lidi, co to dělají, v zahraničí vidím ten trend, že strašně ustupuje, protože tam to Lambo už má každý a jeden mentor ještě na live callu nedávno mi říkal, kámo, to je tak levné, to Lambo, víš, jako pro ně je to třeba úplně jako jinde už, jo? A ono vlastně je to jako dosažitelné pro každého v tom zahraničí skoro na splátky a tak dále, chápeš, že ono to ztrácí tu kredibilitu a za mě v Česku to funguje, ale říkám, přitahuješ tím nekvalitní publikum. Podle mě ti lidi budou bolehlav v tom mentoringu, budou ti chtít refundovat ten kurz, prostě jsou to nekvalitní lídy za mě, že budeš tím poutat velkou pozornost, ale nepřitáhneš si na sebe dobré světlo, nepřitáhneš si dobré zákazníky, kteří jsou fakt jako inteligentní, kteří na tom chcou makat. Jo? Neříkám jako, že to
musí být jako nutně úplně 100% jako pravidlo, ale v zahraničí to i hodně lidí jako říká, jo, že prostě já jsem se třeba takhle nikdy nechtěl promovat, ale samozřejmě ty jsi si třeba koupil nové auto, takže jsem to zazdílel, ale jako nedávám to na sílu do každého videa, víš, že dávám 95% hodnotu a pak jako i ukazuju třeba trošičku a ti lidi jako chápu, že je to jako real. Kluci mi vždycky říkají, dáme tam to auto? A já, tyjo, nevím, no, dáme. Jo. Jako za mě prostě, když je to tak jako nenásilně, tak je to fajn, víš? Jakože... Chápu. Hele, to ti třeba trošku jako kontruju ten tvůj názor, protože zase, já když se podívám třeba na ty kuky, které jsou třeba tady v Česku a dělají infoprodukty úspěšně, tak třeba přesně ten jako proof tady v Česku furt mi přijde jako docela funguje a vlastně spoustu lidí si nedokážou úplně představit. Třeba těch kuků, jo, třeba. Nám bylo 19 a taky prostě jsme se koukali na ty frajery, který jsou třeba v podnikání dál. A já si spíš... Takhle, třeba můj názor není, že tam je důležitý to jako auto, zase záleží, jak to prezentuješ, jakože make money quick, jako, to je blbý, ale zase na druhou stranu jako ty social proof z toho, že jako žiješ ten život, který by ten člověk chtěl mít, tak je to něco, co tobě může dát ten drive nebo tu motivaci. Takže já třeba, když zase mám jako svoje nějaké jako vzory nebo někoho, kdo mě jako bych to nazval možná jako vzorem, ale spíš jako inspirací, tak já se jako sleduju ten lifestyle, mě to baví vlastně. Mě baví to, že prostě ten člověk, že vlastně je zase o krok dál nebo o 2 kroky dál, vím přesně, že s tím neflexí jako prostě cheap, jakože podívej, tady jsem si koupil Lambo, ale jakoby má tam to Lambo. Jo. Ne, to, jako je to pravda, že vlastně když se dívám, jako když se inspiruju třeba od někoho prodejním procesem, nabídkou, tak když na tom Instagramu prostě nemá ty drahé káry a takový ten lifestyle. Tak je to taky jako social proof. Tak si říkám, tohle nebudu úplně kopírovat. Jo, máš pravdu, no, je to takhle. Ale jako je to fakt tenká hranice, no, a to prostě nepřejde v to, ať tím lákáš ty jako nekvalitní prostě lidi za mě, no. Ale určitě to funguje, ale pak záleží, s jakýma zákazníkama chceš jednat, jo. Hele, co AI a infoprodukty? Používáš to nějak? Ty vlastně to Flixy máš, částečně AI powered, ne? Ještě ne. Musíš to tam naklikat sám, no. Je to blbý. Ne, hele, my zase nechceme tam přidávat něco, co uděláš jako v Claudu, jo, kde prostě jako si plugneš svého avatara, dáš tam nějakou svoji nabídku a vypíše ti to třeba prodejní stránku. A ten Štěpán, myslím, že má tam jo, ty jako funkce tam má, že jo, a to si pak můžeš skopírovat do toho Flixy. Jo, ale jo, do budoucna to jako plánujeme, ale je to teď takové, že se soustředíme spíš na to, co těm lidem jako vydělá peníze. Tohle by jim samozřejmě trošku ušetřilo čas, ale v realitě, pokud ty tomu copy nerozumíš, jako pokud nerozumíš tomu svému zákazníkovi, nemáš dobrou nabídku, tak ti nepomůže žádná generace prostě jako... Hele, já ti řeknu takový jakoby model, který já teď zkouším. Ty jsi říkal, že jsi udělal nějakého toho AI bota Toby. A co já jsem udělal, je, že jsem normálně taky si udělal AI asistenta. A normálně jsem vzal celý ten svůj kurz, těch 80 lekcí, nebo kolik tam mám. Normálně celý ten skript té knihy a ještě prostě tunu PDF a materiál, tak jsem to tam jako nafeedoval. Yes. A jako ty odpovědi jsou docela jako good. Já si myslím, že já to teď jako testuju, chci právě pro studenty taky jim dát toho AI jako asistenta, protože víceméně on to bere všechny ty informace, které jsou v lekcích, ale nemusíš si manuálně koukat na ty jednotlivé videolekce. Jo. A třeba v tu chvíli máš otázku, zeptáš se ho, rovnou dostaneš odpověď. A jakoby je to legit. Jo. Já to mám taky. To já jsem taky nahrál jako ty lekce. Ne, 100% je to jako dobrý. Ale že jo, to AI prostě jako pokud třeba tvoříš nějaký produkt, tak za mě stejně to know-how musí vycházet z tebe, z té tvojí zkušenosti, ale pomoct si třeba, OK, že tomu dáš nějakou strukturu, jo, ulehčíš si plno dalších jako věcí, že jo, můžeš to udělat poznámky k lekcím, jako... Nevymyslí to za tebe, ono je to pomocník spíš, ale nevymyslí ti to produkt, no. Nebo dokáže ti to navrhnout produkt, ale vlastně in the end, ono to třeba, podle mě to AI, proč je jakoby imperfect v tomhle, že to nemá asi tu zpětnou vazbu z toho trhu. To znamená, ty jako ten člověk, který jsi expert nebo pracuješ s expertem, tak ty vlastně jako máš reálně, že jdeš na ten Zoom call, snaží se to tomu člověku prodat, on ti dá nějaký feedback, ale zase dá se to řešit tak, že nahraješ ten transkript toho call, hodíš mu to a když mu nafeeduješ fakt hodně dat, tak trošku to se to zpřesní, ale furt to není jako, že by ti to Ne, jako vždycky je to o tom, co mu jako dáš, že tomu AI, ale aby někdo šel a jako řekl mu, vytvoř mi kurz, jak růst na sociálních sítích, to bude na hovno. To bude úplně špatné, jo? A to ti lidi jako pořád podle mě
tak jako nechápu. No. Jako někdy víš, že to AI dá ti to ty informace, ale prostě není tam ta zpětná vazba přímo, jako plus ještě, když to neumí napromptovat. Jako nevím, mně se třeba nestalo, že by mi vyloženě ta zpětná vazba o to AI nějak extrémně jako pomohla jako vyrůst nebo změnit život. Víš? Že vždycky to byl ten mentoring, ale taky v tom může být ten aspekt toho, že jsem za to zaplatil hodně peněz a vlastně musel jsem jako to něco vymyslet, že jo? Jinak to jako, jo. No podle mě většina lidí vnímá to AI jako samospásu. Jo? Že prostě dostaneš AI a teď ti prostě ChatGPT dokáže vygenerovat, co si dáš na večeři, tak si říkáš, aha, tak si nechám vygenerovat tady kurz, nebo prostě vymyslet celou nabídku. Nebo mám klienty, který taky vymýšlí, víš, jakoby tím úplně řídí jako nějakou mantrou, že jako prostě, hele, teď mi AI poradil, že bych měl nastavit v reklamě tohle nebo tak. A chodí za náma, dávají nám nějaký jako nebo na sockách mi AI řekl, že bude fungovat tohle. A je to úplně scestný, protože to AI nemá dostatek dat. A vlastně nemá ten jako experience, protože on čerpá prostě z těch dat, co má dostupný, ale je to prostě taková jako kaše věcí. Z internetu všechno a je to tak, no. Prostě nefunguje to ještě takhle prostě, že by takhle by všichni byli milionáři přece. No jasně. Jako víš, kdybys mohl napsat svůj problém do AI, co máš v biznise a takhle by ti to jako vyřešilo, no tak to já říkám lidem i, tak kdyby to psalo tak dobré scénáře, tak každé tvoje video by bylo virální, ty bys už vydělával miliony. No, hlavně by nikdo nevydělával miliony, no, protože kdyby tady to existovalo, tak by všichni měli super videa. Kdyby to bylo tak easy a každý by to zvládl, tak by to vlastně, víš, ten game by byl úplně o něčem jiným. Bylo hrozně těžké, jo. To už bys nevyhrál. Takže já si myslím, že to je naopak jako dar od Boha, že máme ještě teď tu šanci vzít, vymyslet svůj vlastní nějaký infoprodukt, nebo prostě pomoct nějakému expertovi to udělat, nebo spustit SaaS nějaký, nebo tvořit obsah a vyrůst na sociálních sítích. Protože já už jsem měl hodně takových jako konverzací s různýma známýma podnikatelama, který taky dělají jako biznesy. A fakt vnímám, že teď následujících pár let fakt bude jako poslední, už to takhle pomalu se jako snižuje, ale teď je poslední čas ještě naskočit na ten bandwagon, teď prostě začít dělat ty reelska, který všechny hrozně serou, jako samozřejmě natáčet a stříhat, včetně nás, si myslím, a dělat ten content na socky. Ale pokud si teď nedokážeš jako fakt vyleverageovat ten osobní brand, dokud to ještě jde, dokud to není úplně jako přehršel všeho, což už je. Už začíná to být jako extrémně těžký. Yes. Začíná to být extrémně těžký, kámo. Žádný reelska, který mi fungovaly 2 roky zpátky, už nefungují. Ty tam musím dávat prostě úplně nějaký jako... A bude to horší a horší a horší. Jestli toho nevyužiješ, podle mě to bude fakt jako hard pro tebe. Bude, no. Já jsem vlastně teď koukal na statistiku a fakt se má jako ten trh té ekonomiky tvůrců, což znamená, že počet lidí, co i tvoří na ty sociální sítě, se má zpětinásobit v následujících jako 6 letech. Good fucking luck. Nebo 7, teď nevím, nechci kecat, něco takového, jo? Do roku 2033 prostě. A teď si vem, to je úplně extrém. Pak si představ jako udělat nějaké reelsko, které má dosah, protože lidi jako nechápou, že ty views nikde oni neodchází, oni se rozdělují mezi ty všechny uživatele, že jo. Ale zase víš, co si říkám, že víc a víc lidí jako ty reelska sleduje, protože ty mladší generace, jo, jak jsou puberťáci, víš co, začínají to sledovat a ty jako zase prostě ty nové generace, jak se to obměňuje, protože třeba, že jo, důchodci asi na to nekoukají úplně, jako jo, vlastně někteří už jo, že jo. Ale prostě víš, že ta generace, jak se obměňuje, tak víc a víc lidí se nalívá i do těch jako konzumentů, nejenom do těch tvůrců. Jo, že to je zase trošku že to vyvažuje, trošku by za mě. Jo, ale... A důchodců je stále víc. No, stále. A na základě toho, o čem jsme se bavili, jako myslíš si, že teď jako má smysl jako začínat s infoprodukty? Myslím, že jsme už jako na to částečně odpověděli, ale jaký máš názor? Hele, jako za mě určitě, zejména prostě tady v Česku, kde já vidím hrozně moc trhů nevyužitých, že kdyby tady někdo přišel jako první v tom trhu na to dané téma a vytvořil by fakt kvalitní obsah a produkt, tak prostě není zdraví, možné, vztahy. Ale i různé další money-making příležitosti, jakože to není jenom o tom, že je to nějaký business model, i někdo, kdo má nějakou dobrou práci, třeba je dobrý programátor, nebo nevím, prostě můj kámoš má servis na telefony, jo. Taky je to business opportunity, můžeš to začít dělat, jako víš, a vydělávat tím peníze, cokoliv takového na každý níž, a vem si, kolik toho je, prostě máš tisíce témat. Kdybys byl dobrý, kdybys tvořil dobrý obsah a měl ten svůj výklenek malý toho trhu,
tak je v tom obrovská příležitost. A pak záleží, jaký je tvůj cíl. Jestli chceš být prostě, jo, jako Artem, Honza Schreier, vydělávat tím prostě miliony měsíčně, anebo ti stačí prostě pár set tisíc, jo, v tom tvojem výklenku být nejlepší. Jo, to je prostě taky to. Jo, pokud chceš soupeřit třeba s Honzou v tradingu, budeš to mít těžké. Ale věřím, že jako můžeš se dostat na nějaký level, protože ty jsi sám o sobě jiný než on, ty zaujmeš jiné lidi, prostě už jenom tím, jak vypadáš a mluvíš, a tím můžeš si nalakat úplně jiné publikum. I když učíš to stejné. Chápeš? Souhlasím. A myslím si, že jak ty jsi mluvil ještě o tom, že vlastně ten trh jako sice jako částečně jakoby houstne, že tady je větší konkurence, ale zároveň se rozšiřuje, protože ty mladí lidi zase naskakují na ten bandwagon a tak dále, tak ta šance jako furt je. Jo. A hlavně máš pak šanci v těch jako uších níž, v těch výklencích toho trhu, protože ti lidi, pro ně bude moc třeba obecná rada od Honzy Schreiera na trading, že oni prostě budou dělat nějaký specifický typ toho tradingu. Zrovna to je dobrý příklad, protože tomu nerozumím, ale chápeš, že třeba ve fitness, kdybych já radil jako obecně všem, jak třeba přibrat svaly, tak to není dobrý, když budu radit třeba hubeným klukům, kteří prostě jako chcou přibrat stejně, jak jsem to měl já. Jo, mám to jednodušší se přímo zaměřit na ten výklenek prostě. A kámo, ještě k tomu přidám jednu věc, kterou podle mě je obrovská výhoda oproti, i kdyby někdo soupeřil s tebou, se mnou, s Honza Schreierem, s kýmkoliv, s Artemem, tak jedna věc, která podle mě furt jako extrémně je obrovská jako konkurenční výhoda toho nováčka oproti nám. Víš, která? No už jenom, že to je nová tvář, jako prostě, no. Ale... No jasně, a hlavně ten člověk, když začíná, tak může věnovat daleko více osobního času, osobní péči, protože ty, když máš 1000 studentů, tak kámo, můžeš být nejlepší trader na světě, ale neroztrháš si ten zadek a na ten webináři furt ty online koly a webináře, to není jako ta osobní práce. To znamená víceméně mít nějakého experta, který je sakra dobrý v tom oboru a třeba není tak dobrý v prodeji kurzu, ale je fakt dobrý v tom oboru, tak by se od něj mnohem radši zaplatil ten jeho infoprodukt, který ve finále bude možná i levnější, než od Honzy nebo od nás třeba, ale jelikož on je fakt dobrý, tak vlastně to je ta jeho konkurenční příležitost. Proto si myslím, že to vždycky ta příležitost bude. 100%. To je za mě mega hodnotné, jako to je pravda. No to by, hele, mega dobrý rozhovor, mě to extrémně bavilo. Kámo, moc díky, že jsi dorazil, fakt jako mega. Taky díky. To je taká přesto. Ne, díky moc, že jste se dodívali až nakonec a pokud vás to bavilo, tak napište komentář. Klidně se zeptejte Tobyho na cokoliv, co vás zajímalo, co jsme ještě třeba nestihli probrat, nějaký téma. A pokud vás to bavilo, tak klidně napište i třeba, koho byste chtěli jako dalšího hosta. Ještě jednou díky a see you next time. Díky Toby. Díky. Čau. Ahoj.